je návrh projektu úspěšný a budoucí řešitelé obdrží Evaluation Summary Report, mají členové konzorcia společně s komisí 3 měsíce na přípravu a podpis grantové dohody. Na časové ose vidíte, že první verzi grantové dohody, jmenovitě přílohy 1 a 2, musí konzorcium předložit již do konce 3. týdne od začátku příprav. Kromě přípravy grantové dohody by konzorcium mělo souběžně vytvářet i svoji interní konzorciální smlouvu a podepsat čestné prohlášení o správnosti a úplnosti předkládaných informací, tedy Declaration of Owner. Komise vytvořila pro projekty H2020 efektivní elektronický systém, který je založený na tzv. Řetězci důvěry a na sofistikovaném systému digitálních podpisů. Veškerá korespondence mezi příjemci a komisí nyní již probíhá elektronicky prostřednictvím Funding and Tender Opportunities portálu. Konkrétní kroky, které je potřeba pro podpis grantové dohody provést, si v této kapitole postupně představíme. Vše, co se týká projektu, začíná u osoby, která má v portálu roli participant kontakt a která za instituci založila projektový návrh. Nejdříve jí systém vyzve, aby zaškrtla, že souhlasí s pravidly a podmínkami užívání portálu. Pokud má zájem, může se skrze tlačítko View Proposal zpětně podívat na daný projektový návrh, případně si ho stáhnout nebo vytisknout. V záložce Manage Project Grant Agreement Data bychom si měli postupně projít všechny informace, které s projektem souvisí. Tyto náležitosti jsou spoluvytvářené konzorciem, zastoupeným koordinátorem a Evropskou komisí. Partneři projektu si samozřejmě mohou v portálu zkontrolovat vše od obecných informací o projektu přes nastavení reportovacích období až po rozpočet projektu. Jak již bylo avizováno, všichni partneři projektu musí před jeho začátkem podepsat tzv. Čestné prohlášení. Zpět na hlavní stránce se můžeme pod ikonou Grant Agreement Declaration podívat, kdo z členů konzorcia ho již elektronicky podepsal. Podepsaní jsou zobrazení žlutě. Pokud je však ikona Sign šedivá, znamená to, že aktuálně přihlášený člověk nemá oprávnění k podpisu dokumentů v portálu. Zde je zapotřebí PL Sign, tedy Project Legal Signatory. Abychom mohli k projektu PL Signa přiřadit, v první řadě je nezbytné, aby organizace měla validovaného LEARa. LEAR nominuje statutární zástupce organizace, kteří mohou podepisovat právní dokumenty, tzv. L-Sign. Aby L-Sign mohl podepsat grantovou dohodu, participant kontakt, případně koordinátor kontakt, ho nejdříve musí přiřadit k danému projektu a vytvořit tím roli PL Signa. U projektu tedy rozklikneme konzorcium, kde si u naší organizace zkontrolujeme, kdo již u projektu figuruje a kdo nikoliv. Pro roli PL Signa vybírá participant kontakt skrze tlačítko Edit Roles z předem definovaných členů organizace, kteří byli do role L Sign předem nominování LEARem. PL Sign je o novém přiřazení k projektu notifikován e-mailem. Po přihlášení do svého systému PL Sign zvolí příslušný projekt a tlačítko Manage Project. Nyní již ikona Sign svítí žlutě. Je tedy možné čestné prohlášení podepsat. K elektronickému podpisu je nutné opět zadat heslo, které má PL Sign do systému. Vzor čestného prohlášení lze nalézt i na stránkách Funding and Tender Opportunities portálu pod záložkou How to Participate, Reference Documents programu H2020. Podpis samotné grantové dohody je obdobný proces. Ve chvíli, kdy je smlouva hotová k podpisu, koordinátor projektu obdrží notifikaci e-mailem a PL Sign z jeho instituce může následně za celé konzorcium grantovou dohodu podepsat. Následuje elektronický podpis projektového úředníka komise. Posledním krokem je podpis přístupového formuláře ke grantové dohodě PL Signem každého partnera projektu. Formulář je součástí grantové dohody jako příloha 3 a zároveň ho lze nalézt také v portálu v sekci Reference Documents. Přístupový formulář musí být podepsaný do 30 dní od data, kdy grantová dohoda vstoupí v platnost, tedy 30 dní od podpisu druhého z dvojice koordinátor komise.